Takže ahoj. Po dlouhý době video. Jsem tady s Valerí Kolínovou, což je na YouTube Nikita, její kanál máte v popisku videa. Ahojky všichni. No, jsme na houpačkách a vůbec nevím, co mám dělat. Jako miminka. A taky se taky chováme. A Sandra taky natáčí taky. A ty nevidíte, jo. Už tě tam mám. Jsem tě taky chtěla, vidíte? A je tady mektá, když natáčím. Ale já taky natáčím. No, musí se opičit. Teďka lezu na sklouzačku. Připadám se jako nevím kolikátý dítě. A mě tady prostě sede ta tyč, jo. Tady asi to hula hoop, nebo jak se to jmenuje. No. A je! Myslím, že to natočím ještě dneska, ale nejsem si jistá. Takže čau.